Ahoj všichni, ano, dneska tady máme další custom a je to zase Undertale custom a tentokrát to bude Magnet. Čili jak se to čte? Já se nejsem vůbec jistá. Já vím, že vás jako ty customy už moc nebaví, ale nebojte, ještě pár custom a už toho bude konec. Ještě chvilku to prosím vás vydržte, protože já teďka fakt nemám žádný napady na natáčení. Není se nemá smysl toho kecala, to můžeme se jako na to vrhnout. Tak jo, takže věci, co budeme potřebovat. Takže něco, co budeme customovat. Potom podle možností odlakováč a ty tyčinky do uší, ale já je teďka potřebovat nebudu, protože to můžete vidět sami, že tady už není skoro vůbec co odlakovat. Takže tak. Potom nějaký nožík a teďka si na to přijdete rodiče, kdyby náhodou, aby se vám něco nestalo, aby to potom nebylo na mě. Řekla jsem to, jsem čistá. Tak potom teda štětec a samozřejmě barvy. Tak a mám tady takovou novinku, což je teda klasika teda, teda ta hmota, která tvrdne na suchu. A mě teda ta krá už došla a už ji nikdy neseženu, nevím, oni už to tam v tom uchodě prodávají tažec. Teďka používám Primo a doufám teda, to bude pokus, tažec, uvidím, jak to bude fungovat. Lidi, já už radši dělám podle obrázku, co tady mám, protože jak jsem dělala to Asgore, tak já jsem tam úplně neskutečně posrala ty barvy. Takže tak, takže já radši teď budu dělat podle obrázku, že jinak to fakt jako podělám. Takže zaprvé, teda bych chtěla teda trošku, ne jako úplně uříznout, už ji ořezáváme pořád, takže jen se jenom trošku ořezat, ne úplně uříznout ty uši. Potom teda ten čumák odříznout a ještě ocas. No ty boky, ty hlavy nemusíme. Zakrýt vlasy. Takže něco máme ořezáno, tak nějak to vypadá a tentokrát z této hmoty ji teda uděláme ty culíky, vlasy, mašle, ty šaty a plus ještě ruce a ještě tady doděláme nějak ty oči. Takže asi nějak takhle to dopadlo. A můžeme se pustit do barvení. Takže z kůži nabarvíme na takovou světle fialovou. Potom vlasy na takovou hodně tmavší fialovou. Potom tady ty mašličky, tak to bude taková lososová, jak bych to nazvala. Tu samou barvu použijeme na ty kalhoty. Potom černou teda na zadní nožky. A červenou tady na, prostě na přední část. A potom teda na oči černou.